Katolický dům přivítal ve čtvrtek 13. září zástupce místních politických stran a hnutí, kteří se sešli při moderované besedě na téma rodinná politika. Setkání připravilo Rodinné centrum Kopřivnice v rámci rozvojového projektu Asociace center pro rodinu. Stěžejním bodem programu byla prezentace ředitelky Národního centra pro rodinu Marie Oujestské, která představila účastníkům možnosti, jak koncepčně realizovat rodinnou politiku na úrovni města. Kulatý stůl byl navštíven zástupci, dá se říct, mnoha politických směrů, což je velmi slibné, protože rodinná politika je nejenom průřezová politika, co se týče témat, ale měli by o ní mít zájem všichni bez rozdílu politické příslušnosti, takže v tom si myslím, že Kopřivnice má velmi dobré předpoklady. A za druhé taky si myslím, že v Kopřivnici už se děje spousta věcí, které můžou využívat rodiny. A to koncepční zaměření rodinné politiky je užitečné v tom, že se již existující aktivity, už existující subjekty dají do nějakého systému a jejich práce a i vynaložené prostředky jsou potom mnohem lépe využívány. Uvedla i inspirativní příklady dobré praxe, kterými jsou například family pointy, rodinné pasy, babička a dědeček na zapůjčení či kurzy s prorodinnou tématikou. Mám také zkušenosti už s existujícími koncepcemi a vím také, že právě to zaměření na rodinu, která je vlastně zdrojem nových vlastně hodnot a generuje kompetence, které jsou nezbytné pro každou společnost, tak právě toto zaměření je unikátní a liší se právě od zaměření jiných koncepcí, které taky třeba zohledňují nějakým způsobem rodinu. Účastníci pak diskutovali o současném stavu rodinné politiky ve městě, které aktivity již ve městě probíhají, kdo je zajišťuje a jaké nové aktivity by město mohlo realizovat a podpořit.